Mimochodem krátká košile je fakt to nejhorší, co si můžeme oblíct. Jo. Krátká košile to je něco jako, jako třeba jíst obložený chlebíček. Jo. No to děláme doma, když zavřem, zhasnem, zatáhneme roletu, venku je mlha, tak si můžeme oblíct košili s krátkým rokávem anebo sníst obložený chlebíček. To mě zajímalo s tím obloženým chlebíčkem, protože to je doménou většiny oslav, doménou většiny akcí. To je samozřejmě česká čuňárna, to vymysleli Češi, že prostě si ukrojí tu venku nebo co na to, na salátový všechno, co je napadne, co tam jako kdy našli tom. A teďka to tam jako no, a teď no, na saláto ještě to jde na to, ale jak to jíst, jo? Zvláště ten s tím vajíčkem, kdy musíte opravdu hodně otevřít, jo? Tak dívejte se na člověka, který je obložený chlebíček, a nebo poté, jak vypadá poté, co ho dojedl. Říkal jste se s tím třeba na hradě, nebo když člověk... To se zakazoval, nic takového tam neexistovalo. Přijela delegace, dostali série že, obložený chlebíček. Jo, tak rozumný člověk, když vidí obložené chlebíček, tak se ji samozřejmě dotkne, protože při jejich konzumaci vypadá směšně, to za prvé. Za druhé, pak se fakt musí osprchovat, jo, protože po konzumaci toho chlebíčku nemůže nikdo vypadat důstojně a kultivovaně. Ne, obložené chlebíčky rozhodně. Je to asi něco jako párátko na stole. Když na stole najdete párátko, no, tak si můžete myslet svý o té restauraci. Tady se lidi šťourají dřevem zubek, pro boha, v téhle hospodě, co to je? Někdo říká, když si zakryjí ústa, tak jako, no ne, vy si můžete zakryjit ústa, ale já dobře vím, co děláte. Co děláte? Kouskem dřívka si vyšťouráváte z mezizubních mezer zbytky masa a dojídáte ho. A to jsou lidi, kteří tohleto dělají normálně u stolu, jo. No tak, to ne. Už Gut Jarkovský píše, přesně v roce 1914, je to 100 let, píše, raději se odebereme do ústraní a tam učiníme potřebné. Párátka patří do koupelny. Tam máme všechny ty nástroje mezizubní hygieny a dentální hygieny. Tam se šťuráme, ale u stolu, v restauraci. Ne, parádka, obložené chlebíčky, košile z krátky se právě. Nevermore. Takže vlastně by parádky měly patřit na záchod v dobrém podniku. Výborně, dobré restaurace najdete na toaletě, máte pravdu. Přesně tak to je. V dobrých restauracích je najdete tam. Muž se odebere do ústraní a tam, když je najdete na stole, no, tak si můžete vzít to parádko do kapsy, ale ten úkon musíte učinit v ústraní. To nebudete předvádět ostatním, jak se šikovně umíte vyšťourat ty zbytky masa z mezizubních mezer, jak ještě dovíte. Jsou ještě lidi, kteří to ještě prohlédnou. Tak to je, jo, zase to je úplně jiná kategorie. To jsou ty různé žánry, jo. Tak jestli já půjdu do bufáče někde, protože mám být za 10 minut někde jinde a potřebuji se rychle najíst, tak jako tam pochopitelně je to patří to k věci, jo. Že si tam vezmu salát a ve stoje tam prostě ho zbodnu, utřu se ubrouskem a odcházím, že jo. Ale mluvíme o nějakém kultivovaném prostředí, mluvíme o restauraci, o kavárně, nebo o návštěvě doma třeba, nebo o nějakém takovém prostředí, kde přece jenom bychom měli zachovávat určité dekorum, jo. Tak tam to rozhodně nepatří.